Sobotní květnové dopoledne dobrovolní hasiči věnovali hasičskému sportu. Na tartanovém oválu vládla dobrá nálada, ale samozřejmě i rivalita. Dneska se odehrává obvodové kolo v požárním sportu soutěže. Je to obvodové kolo, které vlastně je postupové a z tohoto kola vlastně nejlepší z každé kategorie, muži, ženy, muži na 35, postoupí do okresního kola, které bude v Horním Lipči a následně může postoupit na kraj a na republiku. Soutěžního kola obvodu se zúčastnilo 11 družstev mužů, 9 družstev v kategorii nad 35 let a 3 družstva žen. Sbor dobrovolných hasičů Vsetín si tuhle soutěž daroval k započatým oslavám výročí založení. Čeká nás jednak hlavně oslavy, protože dostali jsme nějakou techniku, cisternový automobil, loni máme nový dopravní automobil, takže chceme převzít a od pana starosty techniku a udělat naše takové menší oslavy. Ještě nás čeká soutěž ve silovém víceboji TFA a ta se bude odehrávat u gymnázia. SDA Vsetín slaví 140 let od založení. Je to druhý nejstarší sbor na Vsetínsku. Ale zpět k sobotní soutěži. Jednoznačně nejdůležitější je pečlivá příprava. Tak, připravujeme se dlouhodobě. Pravda, neměli jsme žádný trénink letos. A připravili jsme se jednou už tam prý Slibovice. Nejdůležitější je, že to člověka baví, že to chce dělat a já nevím, co k tomu dodat jiného. Nejdůležitější je prostě mít ten čas a udělat si ho. A nejlepší čas měli hasiči z Mikulůvky a to jak v mužích, tak i v ženách. Domácí SDH Vsetín tentokrát dosáhl na stříbrný pohár.